Biskupcova. Biskupcova. Příští zastávka nákladové nádraží Žižkov. Nákladové nádraží Žižkov. Příští zastávka nákladové nádraží Žižkov v Olšanské ulici. Nákladové nádraží Žižkov v Olšanské ulici. Příští zastávka Olšanská. Olšanská. Příští zastávka Olšanské náměstí.
Olšanské náměstí. Příští zastávka Lipanská. Lipanská. Příští zastávka Viktoria Žižkov. Viktoria Žižkov. Příští zastávka Hlavní nádraží. Přestup na metro. Příští zastávka Jindřišská.
Pražská, příští zastávka Václavské náměstí. Václavské náměstí. Přestup na metro. Příští zastávka Vodičkova. Vodičková, příští zastávka Lazarská. Ale na jedno si byl si pryč, já nevím, já jsem tramvaje rovný.